Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska budeme hrát Agario. Je to, no, není to nová hra, ale, no, nevím. No, už je to docela stará hra. Jako, moc ji neumím, jo, mám řekl. No a budeme se jmenovat, já vám to vysvětlím podle hry. Tak budu rád. Tak budu se jmenovat třeba Lexik. Jako vždycky. Lexik 113. Bez mezery. 113. Tak. Ne, 1, 2. Protože, ticho. Tak. Tak. A jdeme hrát. Takže, toto je hra, kde jste taková kulička. Jo. Já mám už hodně velký level. Teda, ne já, ale takový prostě klub. Já to hraju na jiném počítači. No a on má hodně level a tak začíná hodně velký. Co? No tak to. Tak prostě je to taková malá kulička a vy musíte, no vlastně je to taková molekula. A musíte, no vidíte, musíte prostě sbírat tyhle ty ještě menší kuličky, ty. A no a tím se zvětšíte a pak budete jíst ty menší hráče. No tak. No, je se to někde seká. Tady to vás rozdělí, když jste větší než tohle. Vaj, já se srandu. Můžeš pozdravit. Čau. Čau. Dobrý den. Ty se seká. Tak jdeme. Mars. Jdou tam samozřejmě skiny. Jsem, jo. Samozřejmě v tom se můžete schovat, když jste menší. A to nejde. Já to takhle spod menší. A taky dvojitým Včkem můžete takhle skrmit. Jo. A varování nedělat to, když... Ale budu. Nedělat to, když to, jo. Když prostě, no to je jedno, když jste malý třeba. No tak to, tak, no tak prostě to nedělejte, protože pak se prostě, když toho zase zníte, tak budete ještě menší. No tak ještě mezerníkem se můžete takhle rozdělit. Sakra, to ještě nemůžu dělat. Nebo se mi to seklo. Nebo já nevím. Tak. Můžeme vidět hodně, ale to pryč s tím. No takhle se můžete, já jsem se rozdělil dvakrát. No takhle se můžete rozdělit. No a já jsem se to rozdělil dvakrát, ten dok mě sežere. Mezerníkem. Elmo, ale, jej stojí. Homnom, no tak ne, spoj se. On se to po nějaký čase spojí, tak klučka vaše. Čau, hej, nebo tu chcípnu. Smyčka. Umři. Samozřejmě musíte mít logiku. Třetí je A. Já to si ne. Stra je level 11, cože? Gamer. Jako vážně. Takové. Víte, že tady. No to je. Gamer. Gamer něco připomíná. To je youtuber. Ale tady to je kamera, jo. Gamer se píše gamer normálně. Srbia. Srap. To asi srap. Topír. Připomínám Davida, když jsme hráli. To byl taky netopír. No vidíte, teďka jsem se nalákal dostat do pasy. Teď, když chcete týmovat, tak
Třeba já tady trochu potýmuju, no? Nepřijďte, no konečně. To je tak. Promiňte za ty zvuky, to je jenom to.